Takže dobrý večer, já vás moc krát zdravím a vítám městské knihovně nad ulicí na další přednášce z cyklu Akademie volného času. Jsem rád, že jste dali přednost přednášce před hokejem a hokej jsme vyhráli 2-0, pokud jste byli na cestě, tak abyste byli klidní při přednášce. Vítám mezi námi pana profesora Pustila, a který nám dneska pohovoří o husitské revoluci a jejím dopadu ve východních Čechách. Vážené dámy, vážení pánové, mám hovořit o tématu, o kterém každý něco ví a myslí si, že jaksi není už co říct. Přitom je to téma, o kterém toho víme z té historie celkem není. Je to dáno tím, že je tragédií pro každé historické období, pokud se stane součástí politiky. Ať v tom okamžiku možnost jaksi objektivního zkoumání mizí a celá ta doba je upravena pro toho, kdo ji potřebuje. A to je právě pro husitství, kde v době protireformace 17. 18. století to byl odstrašující případ, všechno špatné. Pak přichází teda formování národního obrození, formování novodobého národa, vstup do politiky, no a hlavním problémem politické náplně 19. století je soupeření Čechů a Němců. Vy jste představitelem toho politického dění a současně historického Palacký, který pochopitelně interpretuje tento vývoj tak, že šlo o střed Čechů a Němců, tu negativní roli hráli Němci, Češi se bránili. Vychází z toho, že, dejme tomu pravdu má, křižáci národnostně byli Němci ze Slezska, Němce byli tam i cizí bojovníci, že tady bylo potřeba ukázat tento konflikt. Pak přichází první republika s koncepcí Masarykovou, husitství je základem státu, čili velmi kladný vztah, snaha zapomenout na všechno negativní a vybírali se jen některé myšlenky z husitství, aby poslední taková ideologická prezentace byla pro období 48-89 představovaná Nejedlým a který vyjadřoval jaksi ty své názory níze komunisté dědící velkých tradic národa, že v podstatě komunistická strana je dědicem husitství. Nevím, kdyby se některý z těch jaksi představitelů probudil a srovnal, jak by na to autora zareagoval. Je fakt, a tady bych jen chtěl ukázat dvě knížky, které jaksi na toto doplatili. Takým ideologem té komunistického výkladu se stal Josef Macek, autor, to byla taková Bible 50. 60. let výkladu. Husitství v tom sociálním, je to jaksi sociální hnutí, těm lidem šlo to vytvořit socialistickou společnost. A podobně byl Josef Macek, pak se dostal do Maléru, kde nakonec byl odstavený a pak se vrhl na Jagellonce, na původní své zaměření, no a doplatil na to tento pán evangelický historik, náboženský historik František Michálek Bartuš, který na konci roku 47 už takové to politické napětí vydává tuto knížku, které podrobně rozbírá husitství ryze jako náboženské hnutí, což po únoru vedlo k tomu, že byl obviněn, pomalu, že je na, jaksi představitel imperialismu, ta knižka byla po určitou dobu zakázána. Je to další, opět jednostranný pohled, tak jako u Macka to bylo sociální hnutí. Ten Bartošek zase opouští všechno jiné a podrobně rozebírá otázky náboženské. Ono to všechno k sobě patří. Na naši nejlepší současní znalci Čornej a Šmahel, tak ten Petr Čornej, že profesor na Pražské Karlově univerzitě říká,
nemůžu studovat husitství, aniž bych měl v ruce Bibli. Protože ty myšlenky jejich se vykládaly přes Bibli. Víte, my musíme, druhá taková teoretická otázka, tak to je třeba se zamyslet ještě jen tomu výkladu, to je určitá politologie středověku nebo raného vrcholného středověku, která navazuje na dílo Augustina Aurelia, žil kolem roku 400 našeho letopočtu, v době, kdy se nějak formují základy křesťanské filozofie, politologie a křesťanského světového názoru, a on řeší tu otázku, jestli postavení člověka a státu z toho filozofického pohledu velmi zjednodušeně. Kdo je tady podrobněji filozofického vzdělání, omlouvám se, moje to bylo na samostatnou několika hodinovou přednášku. V podstatě ta jeho myšlenka je, existují tu dva světy, čistý svět božský a hříšný svět pozemský, je to odvozeno s tím, že člověk, jak si přišel na svět a vstoupil do světa s dědičným hříchem, tím se rozchází s tím božským světem, nedokonalý hříšný, a vytvářejí se dvě obce, on nazývá se, dílo se jmenuje O božím státě nebo O boží obci, de civitate dei, a proti tomu stojí takzvaná civitas dere, terénna pozemská obec, která je hříšná, nedokonalá, a tyto dvě obce jak si spolu neustále soutěží a do té, jak si do těch sporů zasahuje ďábel, nebo v tehdejší podobě antikrist, který snaží, jak si ten božský svět odsunout a ovládnout svět pozemský. Takhle velmi zjednodušeně řečeno byly názory. Teprve pak renesance a moderní doba přináší, jak si už díla jiná, politologická. Dneska, když se hádají politici, tak mají, seš pro Marxe, pro Lenina, seš pro Hagecka, seš pro Friedmana a tak dále. Tehdy ti lidé neměli v podstatě stáli na situaci, seš pro Krista nebo pro antikrista. No a v této situaci, víte, my, když studujeme husitství, tak jeden z prvních předpokladů je zapomenout, že jsme v 21. století, že člověk dneska myslí jinak a pokusit se, když není to jednoduché, vžít do těch myšlenek lidí, kteří to tvořili a kteří třeba, jak si z našeho pohledu, dělali nesmyslné věci, které dneska by nesmyslné byly, ale tehdy nebyly. Takže v této situaci přichází od poloviny 14. století za všechno ostatní. Vynechává problém Římské říše, uspořádání Evropy a tak dále, přichází určité hospodářské problémy, začínají zřejmě rozpory, problémy, které se dříve v tak velké míře neobjevovaly, týká se západní Evropy, kde probíhá dlouholetá krvavá válka Anglie, Francie, vznikají určité problémy ekonomické, čili dnes bychom to převedli, abych nezdržoval pojem, začíná se určitá společenská hospodářská krize, pochopitelně na jiném základě než dnes. No a z toho tedy vyplývá otázka, si kladou, jak obyčejní lidé, tak především myslitelé, co je příčinou. A zde ten výklad směřuje k jednomu. Ten svět se dostává z rukou Krista do rukou antikrista a je nutno tomu zabránit. A poněvadž antikrist se zmocňuje i té obce nebeské církve, tak je nutno začít reformou v církvi. A ono se to projevuje, dochází k některým takovým, dejme tomu, markantním jevům, které ukazují ten rozpor. První
je problém zvaného papejského schizmatu, kdy církev, takové jedno ze základních dogmat a představ, v čele církve stojí papež, který je zástupcem Krista na zemi, církev řídí, no a teď tyto papežové se od konce 14. století dost je jich víc a začínají se mezi sebou hádat, že je to něco, co je naprosto nepředstavitelné pro věřícího. On trošku to zavinil Karel IV. Hluboce věřící člověk, který v době, kdy už na jaře 1378 se cítil, jak si cítil, že asi se blíží jeho konec a jeho, jak si, aby mohl odejít s myšlenkou, že teda uspokojil, splnil to, co měl jako císař, že totiž má skončit s takzvaným avignonským zajetím, kdy na počátku 14. století silná Francie dosáhla toho, že sídlo papeže v rozporu tedy s církevní ideologií věčného města přeneseno z Říma do dnešního jihofrancouzského Avignonu a tím už ta autorita je otřesena. A proto Karel IV. Byl, je tady řada pokusů tohle zvrátit, nedaří se, no a Karel IV. Tedy vlastně na konci života navštěvuje Francii, velmi pěkně píše v jedné ze svých posledních prací právě ten husitolog Šmahel o cestě si Karla do Francie, obdivuje i jeho fyzickou schopnost, byla to jízda na koni, nikoli někde se na letadlu a za dvě hodiny už byl v pohodě. Ve Francii je nebylo fyzicky tak jednoduché, přesto to podstoupil a dosáhl toho, poněvadž měl vazby na francouzský dvůr, byl tam vychováván, dosáhl slib, že až zemře tehdejší papež avignonský, tak jaksi nový papež Francie nebude nic namítat, aby přesídlil do Říma. Ten je současně s Karlem na sklonku roku 1378 umírá, nebo jaksi umírá avignonský papež a na jeho místo je přichází nový papež, který teda přenáší své Kliment VII, přenáší sídlo do Říma a zdá se, že jaksi je ten otázka splněna. Jenomže francouzští kardinálové, kteří tvoří silnou lobbystickou skupinu v tom papežské jaksi volitelském sboru, prosadí volbu druhého papeže Urbana, který zůstane v Avignonu. Takže teď jsou dva papežové a vzájemně se dávají do kladby, obvinují, kdo je ten pravý, kdo je ten nepravý. Čili to je jaksi velmi jaksi bolestivá záležitost dnešní doby a velmi zasahuje do českých záležitostí. Protože tady existuje nějaký takový pomyslná Evropská unie, tehdejší tzv. Svatá říše římská, neexistuje Německo, ale není císař německý, ale je císař římský, Karel IV. Císař římský. A podle jaksi koncepce tohoto státu se ten stát opírá, je to stát jaksi nadnárodní, který si je spojen na základě ne jazyků nebo něčeho takového, jak jsme zvykli, ne to je na základě křesťanství, a je tu císař jako světský vládce a je tu papež, který představuje teda tu civitas dei, tu duchovní moc a císař je povinen ho chránit. Čili proto také Karel IV. Usiluje o vyřešení této otázky. No a teď to spadlo na českého krále Václava IV., pač on byl také králem, to bylo složité, tam byly dva stupně, nejprv byl král římský a potom, když ho papež korunoval, tak byl císař.
tomu u Václava nedošlo, ale tím králem byl a tím na něj teda padla ta povinnost, kterou mu vlastně táta nechtěně na ní zavařil, tohleto velmi těžké řešit. Do tohohle přicházejí morové epidemie od poloviny 14. století. Jedna kolem kolem 1355 ta zasáhla hlavně západní Evropu a kolem 1380 ta zasáhla velmi výrazně i Čechy. Čili tady vzniká další takový impuls. Není toto trest boží, že lidstvo se nechává jaksi svést na tu antikristovu cestu. Čili to je další takový impuls tomu, co teda s tou církví dál. No a i u samotných nejvyšších představitelů církve, o čem se jaksi také nemluvilo, ty myšlenky, že by se něco mělo dělat, jsou u nás taková představa, že byli jen ti Husovi předchůdci, ti lidoví kazatelé, ale oni to řeší i ti vysocí hodnostáři a objevují se takové dva směry. Jednak pokud jde o vlastní způsob projevit vztah k Bohu, je to tzv. Pietá snova, nová zbožnost. Jedním z průkopníků byl první pražský arcibiskup Arnošt Pardubic, čili člověk, který v té církvi určitě něco znamenal, kde říká příčinou, jaksi ten vliv ďábla nebo antikrista je v tom, že se zbožnost začala projevovat vnější okázalosti, nikoli vnitřním vztahem k Bohu a skutečně jaksi životem souladu s Bohem, a to je nutno teda napravit. No a v oblasti řízení církve se pak střetávají dva názory. Je správné to dogma o neomylnosti, i když teda to bylo formováno později, ale v podstatě už v téhle době si věřil, že v čele církve má stát jedinec a tento obrovský celosvětový v tehdejším pojetí orgán řídit. A nebo by tu mělo být jaksi něco demokratičtějšího, určité shromáždění vysokých církevních hodnostářů neboli koncil. Ty koncily se v počátečním období církevních dějin hrály významnou roli, postupně jaksi by upadaly jejich význam na úkor papeže. Čili se objevují myšlenky, no tak je nutno teď teda svolat koncil a ať to vyřeší. Ať papežové si nedali říct, ty se mezi sebou hádali. A proto se začíná, jaksi garantem je Václav IV. Připravovat koncil v italské Pise, který tuto otázku měl řešit. No a teď poprvé začíná určitý zatím ideologický a teoretický spor, který zasahuje do dějin Karlovy univerzity. Totiž Václav IV. Jako římský král je proto, ať se koncil sejde a tuto otázku řeší. Ovšem část jaksi německých, poněvadž takovým tím garantem ideologickým byla teologická fakulta pražská. A tam měli ale většinu podle statutu mistři a studenti němečtí a ti stáli na té pozici papežství, byli proti koncilu. No a teď Václav věděl, že pokud toto zůstane, takže univerzita, až bude mě dát dobrostání, odmítne koncil, což bude pro něj jaksi určitý schoz. No a tak v roce 1409 došlo k prvnímu takovému jaksi význačnějšímu zásahu, vydání dekretu Putnohorského, který zas byl interpretován, bylo snaha pomoct českému národu a podobně. Ono to bylo trochu jinak. Ty jeden a tři hlasy, to byl hlas český, bavorský, saský a polský, což byli ti Poláci, jaksi
byli většinou ze Slezska Němci, takže to byli jaksi mistři, kteří pocházeli z říše, proto to, že byli odňaty hlasy Němcům a dány Čechům. Jednalo se teda o ty mistry a podle toho teda se změnil statut univerzity, no a jestliže se vyšlo z toho, že univerzita je na půdě království českého, že tři hlasy mají Češi, cizinci mají jeden, tak ta univerzita to konání koncilu podpořila. Velmi se dnes diskutuje o tom, jestli toto byl krok kupředu nebo zpátky, tak v každém případě, jak si byl posílen vliv českých učenců na univerzitě, ovšem on je problém mluvit o českých. Víte, ta univerzita byla něco jiného, než je dnes. To byla mezinárodní organizace, kde žádné přijímačky, nic. Jedině, co ten student musel zvládnout, že všechno, co se bude dít, bude v latině. Čili trošku jiné, než jsme zvykli dnes, či žádná národní univerzita tam, kromě toho jaksi organizačního statutu, se nijak ti, jestli byl z Itálie, z Německa, z Polska, Čech, prostě musel, jo, co pak třeba, když se někde ožrali studenti, jak mluvili, to byla druhá věc, ale oficiálně jaksi byla latina, že? Takže to je ten problém. Faktem je jaksi, že na druhé straně ti cizí mistři odešli, což bylo za následek, že došlo k určitému poklesu úrovně univerzity, až do té doby to byla jediná univerzita severně od Alp, čili ze všech oblastí té střední, severo-východní Evropy museli do Prahy, pokud nechtěli, samozřejmě mohli do Itálie, do Španělska. Nikdo nebránil, ale jak si Praha přitahovala, tak teď, a to vedlo vzniku třeba u univerzity v Lipsku, ve Vídni a k obnově univerzity v Krakově. Takže tyhle univerzity zas na tom vydělali. No a vedle tedy těchto takových velkých akcí, samozřejmě se zamýšlejí nad tím, co dál i řada těch takzvaných lidových kazatelů, nebo chcete-li Husových předchůdců, a zabývá se i řada univerzitních mistrů. A teď vystupuje do popředí jedna, možná dnes řeknete naprosto nepodstatná, teď je jedna ze zásadních otázek. To je způsob organizace mše. A její část, takzvané přijímání, kde podle statutu, které stanovili některé ty koncily toho 4. 5. století, tak je dogma, že kněz je schopen jaksi zajistit spojení, fyzické spojení mezi věřícím a Kristem tím, že chléb mění v tělo Kristovo a krev a víno v krev Kristovu, a tento obřad jaksi pro řadového věřícího je přijímání, takzvané pod jednou, jak se tomu říkalo, že od kněze dostává podle určitého obřadu hostii, tehdy chléb, že dneska se je speciálně vyráběné, a sám kněz, jak si dostává, nebo během toho obřadu se napije vína, čili to jeho spojení podle tehdejších představ s Kristem je daleko pevnější než u toho věřícího. No a tady se začíná rodit myšlenka, že podle Bible, poněvadž nebylo na koho se odvolávat, jedině bylo možné se odvolávat na Bibli a srovnávat, jestli to, co se děje teď, je v souladu s tou Biblí. To je jaksi to, co dneska je možná dost těžko pochopitelné. No a ti myslitelé hledají, jaké jsou rozdíly. No a zvlášť do popředí vystupuje nový zákon, který pojednává o činech Kristových, kde
jaksi mezi apoštoly a věřícími, což je myšlené zbor apoštolů, kněží, ostatní řadoví, rozdíly nejsou. Čili jedním jaksi z těch argumentů, co je špatně a co je dílem ďáblovým, je právě to forma přijímání pod jednou a objevuje se požadavek zdůvodnění na obraz poslední večeře páně, který tady už nemuselo jít o nějaké teoretické úvahy, šlo o konkrétní obraz určité události, kde Kristus podává svým žákům věřícím chléb a víno a vyslovuje tu větu, že o spojení s ním, které teda, a to konejte na moji památku, které má i do budoucna trvat. Čili z toho, jak si se rodí ta myšlenka, která je jedním ze základních nosných myšlenek všech reformních hnutí, není pravda, kdyby si to vymyslel Hus nebo Češi, začal si už Angličan Wycliffe, že je nutno přejít teda k tomu přijímání pod obojí. Na pražské univerzitě se kolem toho rozhořely velké spory, diskuse. Není tady jaksi zcela oprávněné, že tvůrcem té myšlenky byl Jan Hus. Ve skutečnosti jaksi teoreticky ve svých traktátech to zdůvodňuje Jakoubek ze Stříbra, jiný, jaksi mistr univerzity, Hus se zasloužil o to, že tato myšlenka se začala velmi šířit. No a tím teda dochází k tomu, že se symbolem celého hnutí na opravu církve rovná se hnutí na opravu společnosti, se stává vnějším symbolem kalich, že který se potom přešel symbolem všech tzv. Nekatolických církví. Jestli to je správné nebo ne, prosím vás, o tom teologové dodnes vedou spory. Někteří z katolických myslitelů staví za to, že jak si tato reforma je v pořádku, nebo alespoň, že není nic hříšného. Někteří, a třeba k ním patří ten populární známý Jan Pavel II., říkají naopak, že je to špatné a že skutečný věřící musí tedy přijímat mši v této podobě. Nejsem schopen tomu zaujmout stanovisko, protože o tom se hádají jaksi renomovaní teologové, kteří toto řeší. Ovšem důležitá je jiná myšlenka, která třeba zcela zmizela v tom pojetí nejedného, že se nejedná v té věci o sociální rovnost, ale všude se mluví o rovnosti před Bohem, čili mše, kdy člověk vstupuje do kontaktu s Bohem, není rovnost mezi knězem a řadovým věřícím. Čili tyto myšlenky se jaksi začínají šířit, z Anglie přeskočili k nám, jedná se o nich na pražské univerzitě, do toho vstupuje neúspěch toho koncilu v Píse, který sice sesadil oba papeže, jmenoval papeže třetího Alexandra, určitou tehdy uznávanou autoritu, papež vstoupil s jménem Alexandr V., který teda získal, usadil se v Římě, ale sesazený papež římský i avignonský to nechtěli uznat a hledali pomoc především u některých italských států, proto aby se znovu dostali k moci. Čili výsledkem bylo, že ten koncil byl neúspěšný, že už je teda troj papežství a že tedy antikrist neboli ďábel vládne světem dál. No a aby to byla úplná koruna, tak v roce 1410 po smrti toho Alexandra se celkem nevybíravým způsobem zmocnil vlády papež Jan 23. původním povoláním pirát, který spíš udělal církvi ostudu a ono se to projevuje dnes
že církev se od tohoto papeže jaksi veřejně distancovala tím, že moderní papež, který začal usilovat o reformu církve a vlastně navázal na to, co se nepodařilo kolem toho roku 1400, přijal jméno Jan 23. a že si ho církev váží, tak minulý týden byl prohlášen za svatého. Takže to je vidět, jak si i tady ty problémy, které s tím hodnocením jsou. No a do této situace vstupuje teda myšlenka, dobře, jeden koncil ztroskotal, musí se sejít nový. A kolem ten paduánský byl v celku, kromě té univerzity, nějak do toho veřejného dění v Čechách nezasáhl. Byl to jistě neúspěch Václava IV. Se nepodařilo, ano, sesadil obále, nakonec byli tři. Tak teď přichází ten kostnický koncil, který naopak jaksi má hluboký ohlas v Čechách, poněvadž do něj už je přímo vtažena teda Česká církev, Česká teologická fakulta, rektor univerzity Jan Hus. No a tady kolem této věci je spoustu problémů. Tradiční český výklad, Zikmund, Němec, vtáhl Husa do kostnice, lhal, poněvadž mu dal glejt, který porušil, a šlo mu o to, aby se Husa zbavil. On ten výklad je trošku složitější. Něco je na tom pravdy, co není o co se jedná. Hus v téhle době získává značnou popularitu, poněvadž jako rektor univerzity, čili tehdy pan někdo, že klidně vystupuje v pražské kapli, vedle kaple je dneska promoční aula pražské techniky, ta obnovená betlémská kaple, že kde se bohoslužeb účastní obyčejní lidé a před nimi jaksi nikoliv latinsky jakoby na vědecké semináři, ale lidsky vysvětluje, o co se jedná, a myšlenky, které jaksi v tom, že se musí něco stát, byly živé, dostávají jaksi určitou konkrétní podobu. Tím to, ten Hus jaksi třeba narodil od Jakoubka ze Stříbra, který zůstal jaksi tím univerzitním vědcem a do politiky nešel. Je. Tak Hus se stává populární, a ono to souviselo i s tím, že ten Jan 23. se zaplet do řady válek, které jaksi souvisely jednak s těmi boji mezi papeži i s tou jeho pirátskou minulostí, a poněvadž na to potřeboval peníze, tak sáhl k další věci, o které se jaksi diskutovalo, a to by bylo na další výklad, takže já to zjednoduším, zda za náboženské obřady platit nebo ne. Odkazem na Bibli, mluví se o tzv. Simonii, placení teda náboženských obřadů, reformátoři tvrdí, že povinností kněží je tato služba bezplatná. No a ten Jan 23. vedle toho, že vyžadoval určité poplatky, které byly odváděny, to začínalo tzv. Svatopetrským halířem, kdy věřící měli přispět na milostivé léto, kdy věřící byli zváni do Říma, aby jak si tady poznali papeže, mohli se účastnit jeho kázání a na to měli přispět. To ale nevyvolávalo nějaký odpověd. Postupně jak si se tyhle finanční požadavky stupňovaly a vyvrcholilo to za toho Jana 23., kdy přišel s tím, že jedním z práv kněze, dodnes nějak nespochybnovat, že je schopen dát hříšníkovi po zpovědi rozřešení a určit, čím se má jak si z hříchu vyvinit, tak on to převedl na peníze a začal to, čemu Hus začal říkat svatokupectví, že
platí, vyplatit se v hříchu, a dokonce to šlo tak daleko, že bylo, jak si bylo možné si hříchy předplatit. Tak tohle to vyvolalo další jaksi diskusi, to je teda dílo ďáblovo. No a v téhleté, jak si napjaté, situaci se začíná scházet koncil v Kostnici a Hus sám je přesvědčen, že on je schopen svým učením a svými názory nějakým způsobem to antikrista zlikvidovat. A má zájem, není pravda, že by ho Zikmund nějak nutil, on sám měl zájem na ten koncil jet a tam prezentovat svoje názory. A dostal papír nebo glejt, že bezpečnou cestu do Kostnice, kterou mu Zikmund, pač mezi tím, tam je zase složitá situace, tím římským králem byl Václav IV. Toho tom sesadili, pak to byl Ruprecht Falcký a pak Jošt Moravský a nakonec tedy po jeho smrti 1411 je zvolen Zikmund. Je pouze králem římským, ale tím jaksi garantem toho koncilu, čili on mu zaručil cestu a to splnil Hus bez problémů, když mu to trvalo 3 neděle, dneska je to noc autobusem, že? To, mu to trvalo, ale bez problémů do Kostnice přišel, tam se ubytoval a připravoval se na vystoupení na koncilu. Sám Zikmund v podstatě v téhle době, jak si uvažoval, asi dvojím způsobem. Buď se Hus obhájí a pak jak si se moje pozice v Evropě upevní, pač on měl jedinou touhu stát se po smrti Václava IV. Českým králem. Pač on považoval Čechy za určitou jakousi perlu v koruně lucemburské. Že? A proto si myslel, že to by mu jako pomohlo. A na druhé straně, jak si když odvolá Hus, takže s tím ztratí své stoupence, situace v zemi se sklidní a on bude ten, kdo jak si konečně Čechy z toho nepořádku vyvedl a zajistil klid. Či asi s tím letím do té Kostnice Husa přivedl a skutečně my máme, je to v latině, je to i na internetu, kdyby si to někdo chtěl přečíst, není problém, jak si z různé zápisky účastníků toho koncilu Kostnického, které i vzpomínají, jak se tam choval Zikmund, co říkal podobně. Zpočátku on uvažoval o tom, skutečně chtěl, aby Hus mohl vystoupit, ale narazil na odpor. A tady dochází k jedné jaksi věci, o které se příliš nemluvilo, že totiž v budově nebo na území Kostnice, kde se konal koncil, podle tehdejších právních norem platilo právo církevní, nikoli světské. Čili několikrát Hus byl, několikrát jaksi Zikmund byl upozorněn, tady nemáš právo říkat, jaký bude program koncilu, to je věc, jak si účastníku koncilu tady před branami paláce, kde zasedáme, si tvoje moc pozemská končí. Takže za této situace pak dochází k tomu, takové několik etap, není povoleno to, co on počítal, obhajoba jeho názoru, potom je nakonec uvězněn, nakonec slyšení mu je povoleno, ale jedině v podobě, že své učení odvolá. To už asi i Zikmund vzhledem k situaci, jak si věděl, která bije a sázel na tu druhou myšlenku, zlomit odpor v Čechách tím, že Hus odvolá. Nešlo mu, jak si ta smrt to bylo až to poslední. On natolik je považován i německými, maďarskými historiky za jednoho z nejschopnějších panovníků. Či si dovedl spočítat, co to může znamenat, ale byl i bezmocný, aby tomu zabránil. Čili takhle dochází a podle zákonu, jak si
Hus je prohlášen za kacíře, vydán světské spravedlnosti, to znamená tedy městskému soudu Kostnickému, aby vykonal rozsudek, a nad kacířem je rozsudek smrti. Čili tady jedno z těch tradičních témat, jak si Zikmund upálil Husa, musíme trošinku, jak si vidět, ten výsledek je stejný, ale vidět v souvislosti. Takže to je událost, která určitě bude příští rok, že věnována velká pozornost. Co se stalo? Koncil předpokládal tedy tu myšlenku zastrašit Čechy a zajímavé je, kdo byl nejvíc jaksi v tom kardinálském sboru proti Husovi. Byli to Angličané. Z prostého důvodu, že dosud ta psí hlava kacířů byla na Angličanovi Wyclifovi. A teď měli možnost, hodíme to na někoho jiného. Čili tomu to došlo, no, tím vlastně se už dostáváme k tomu vlastnímu husitství. A co teda v Čechách? Žádné zastrašení. Ale dochází k akci, ke které předtím nikdy nedošlo. Kdy český politický národ, o tom se taky příliš nemluvilo, poněvadž tím politickým národem nebyli poddaní nebo městská chudina, ale šlechta, je, tak šlechtici, je to přes 400 podpisů, posílají do Kostnice list, Hus je teda panem 6. července, 2. září odchází tento list. Není to anonym, všichni jsou tam podepsáni, aby bylo jasné, že tedy jsou to oni, přivěšují i svoji pečeť. Ten list, když tak byl dosud zkoumán jako zvláštní památka, sfragistická, spoustu šlechtických pečetí, ten odešel do Kostnice, obsah je takový, koncil český národ urazil a český národ byl Bohem určen, aby svět z krize vyvedl, byl tu myslitel, který to chtěl udělat a vy jste ho upálili. Koncil s ničím takovým nepočítal, ten 11 do roku 17, že? Či to bylo určité. Překvapení. A je zajímavé i čistý podpisy vedle jaksi takových drobnějších šlechticů, kteří potom vystupují třeba jako hejtmané husičtí, tak to podpisuje Odří z Rožmberka, Petr z Kravař, moravský hejtman, Čeněk z Wartenberga, čili čelní představitelé českého politického života, protože oni byli jaksi přesvědčeni tehdy, že Češi zachrání svět a vytvoří něco, co z té ďáblovy pasti svět vyvede. Koncil rozčarovaný a odesílá všechny prohlašuje za kacíře a vylučuje je z církve. Česká vláda zakázala tenhle list, nesměl být v Čechách vůbec zveřejněn. Kdo si ho chtěl přečíst, tak nejbliž byla Vídeň nebo Pasov. Čili i ti, kdo později šli proti husitství, tak tentokrát jak si stojí jednoznačně za Husem. Takže to je jedna forma odporu, taková ta oficiální. Další projevy byly v tom, že se začala šířit nenávist proti těm, kdo v husitství v Kostnici vystupovali proti Husovi. A jedním z nich byl třeba litomyšlský biskup, či mimochodem pán Ústí, Lanšpersko bylo tehdy, patřilo litomyšlskému biskupovi, Jan IV. Železný, se bál, mu bylo doporučeno, aby radši do země nejezdil, 1914-19, a současně někteří šlechtici začali přepadat a plenit jeho majetky. Do jaké míry to byla jaksi projev uvědomění nějakého, nebo projev, teď si můžeme nakrást, to je už otázka dnes, řeší. Dokonce jedním jaksi z odpůrců Husových, nebo významným odpůrcům Husovým patřili kláštery,
A proto jedna ze zajímavých postav, o kterých se ještě budu zmiňovat, Jan Městecký z Opočna přepadl opatovický klášter, vypálil a odnesl si klášterní poklad. Takže zas vzhledem k tomu, jak pak se choval za husitské revoluce, tak je v tomhle spíš vidět takový gangsterský čin, který sice dostal nálepku, já chci pomstit Husa, a aj ve skutečnosti, že tam na nějaké vědomé si řešení nedošlo. Takže to je ta jedna linie, řekněme, státní. Dotaz, aniž bych vám chtěl překnout, že pane profesore, vy jste zmínila Stížní list, známý dokument. Říkal jste 400 podpisů, relativně krátký čas mezi upálením a odesláním. Mě by jenom zajímalo, jak tohle jako logisticky šlo zajistit, protože to jsem se nikde nedočetl. Jak bylo možné vyhotovit, problém jak je bylo to, možné to signovat a kdo to třeba zařizoval? Je otázka, jestli jich nebylo daleko víc, ale tohle pouze z několika, je tam třeba Hradecko, Chrudimsko, není tam už Morava, nejsou tam nějaké severočeské kraje, se to zřejmě řešilo na nějakých těch krajských sjezdech, možná, že těch listů bylo víc, ale to, co se zachovalo, je pouze, je to dneska v Oxfordu někde v knihovně, takže není vyloučeno, že ten počet byl daleko větší. A ty pečetě nejsou všechny zachovány. Takže to, a teď, jak ti obyčejní lidé reagovali, kteří jaksi aby psali do kostnice a dost dobře možné. Takže symbol, národ se začíná politicky dělit, ovšem v náboženské podobě, stoupenci Husovi dávají najevo, že vyžadují mši slouženou podle Husa, ve skutečnosti teda, kdybychom zůstali na půdě ryze vědecké, podle Jakouka ze Stříka, neboli pod obojí, boli uterkve, že? A pod, a odpůrci Husovi trvají na té tradiční církvi povolené bohoslužbě, nazývané pod jednou. Takže teď se vytváří situace, jsme asi leta 1416, 1417, 1419, situace, kdy se kněží dostávají do takových dvojí ohně, církevní vrchnost po nich vyžaduje strohé dodržování jaksi církevního práva, sloužení mše pod jednou, věřící vyžadují sloužení mše pod obojí. Dochází k tomu, že se kněží rozdělují a není to ještě všechno plně zdokumentováno, je na jednotlivých farnostech buď vysluhují mši tím nebo tím způsobem. Kolem toho také vznikají jaksi první napětí a první jaksi širší konflikty než jen ty diskuse. A jedná se o to, co se vykládá jako poutě na hory. V této napjaté složité situaci, pochopitelně ovlivněné náboženským myšlením, se objevují jaksi názory o tom, že přijde konec světa, že ten svět už je tak hříšný, že prostě Bůh to musí smazat všechno a zůstanou naživu pouze ti, kteří mají, jsou nahoře a mají nejblíž k Bohu. Bylo myšleno jaksi myšlenkově, ideově, ale převedlo se to do té podoby, že zůstanou ti, kteří jsou na horách, proto zvlášť je to typické pro zimu 1418-19, utíkají mnozí věřící ze svých domovů, odcházejí na hory, kde jsou ochotní jim právě mnozí kněží, kteří buď nezaměstnaní dnešním, nebo kteří opustili své farnosti a tady v podmínkách takových polních mší jsou ochotní jim jaksi vysluhovat mši pod obojí. Takže to je první takový projev neklidu dík
kronikáři Vavřincovi z Březové, píše tzv. Husickou kroniku, se o tomhle poměrně přesně dozvídáme. Ovšem v roce 21 uprostřed věcí přerušil, ale žil ještě, píše 1431 o bitvě u Domažlic, čili nevíme, jestli přestal psát, nebo jestli ta další část kroniky je ztracena, to je otevřená otázka. Napětí potom, takže to je jedna možnost, která se týká zvlášť venkovského obyvatelstva. Zvláštní situace se vytvořila v Praze, kde většina kněží patřila k těm odpůrcům Husovým a odmítala vysluhovat mši způsobem pod obojí. A ti, kteří byli ochotní, nakonec na počátku roku 1419 v souladu s právem zdůraznili. Městská rada, tentokrát se jednalo o Nové město pražské, rozhodla zbavit tyto kněze úřadu. Měla na to právo, poněvadž patronem kostelu v královských městech byla městská rada, která spolu rozhodovala si o obsazení spolu s církevní institucí, která pochopitelně byla ochotná, která to podpořila. No a to vede k prvnímu jaksi otevřenému konfliktu, který stojí na počátku husických válek. 31. července 1419 rozčilení obyvatele Nového města pražského pod vedením nám dosud blíže neznámé osobnosti Jana Mnicha, který přišel ze želivského kláštera, je ve formě opět církevní akce, procesí, pořádána demonstrace, kde v procesi včera šel Želivský, nesl svátost tak, jak to odpovídá církevním předpisům. Zastavali se u jednotlivých kostelů a dávali si najevo nesouhlas s tím, že tam byli vyhnáni kněží, kteří jim vyhovovali. No a když šli kolem novoměstské radnice, nikoli staroměstské, ale novoměstské na dnešním Karláku, tak údajně, protože vás tady jaksi jsme na takové pozici, že těžko, údajně podle toho Vavřince z Březové někdo z radnice hodil na procesi kámen a vyrazil monstranci Želivskému z ruky. Načež rozzuření tedy účastníci skončili s tím, že se účastní tedy církevního obřadu vtrhli na radnici a většinu členů městské rady vyházeli z oken. Aby to bylo účelné, tak na rozdíl od roku 1620 tam nejprve nastavili kopí, aby na ně spadli mrtví. To vyvolalo, prosím vás, Praha byla čtyři města. Tři královská, staré, nové a menší, nebo i malá strana Hradčany. Zvláštním způsobem se ta pátá část židovské ghetto třeba podle svých zákonů, která si tady byla. Mimo, tak na starém i městě, i menším městě vznikl jaksi strach mezi patricí, kteří byli proti přijímání pod oboj, a část jaksi jich z města utíká a v obou místech jsou takovým tím revolučním způsobem, který bychom mohli srovnat s dnešním Majdanem, dosazeny nové městské rady, které se skládají z českých především řemeslníků, z takových představitelů těch středních vrstev, předtím neměli nárok, poněvadž městské právo účastnice řízení města bylo odvozeno nikoli od bohatství, to by bohatí mohli být, ale to bohatství muselo mít formu jaksi pozemkového majetku nebo nemovitého majetku ve městě. Což ti řemeslníci neměli, poněvadž původně ten majetek z větší části měli původní kolonisté, kteří tam přišli v době velké kolonizace a ti to pak ve svých rodinách drželi.
Takže tím se tohle uvolňuje a dochází k prvnímu jaksi tím si projevům občanské války. Na, v této situaci, když se to dozvěděl Václav IV., český král, kterému patřilo právo jak si potvrzovat městské rady, respektive on tomu měl úředníka pod komořího, kterého po volbách jak si poslal, aby provedl ten slavnostní akt utvrzení městské rady, tak z toho, že jaksi Pražané se na něj vykašlali a vyřešili to od podlahy, ranila mrtvice a záhy umřel. No a tím se celý vývoj posunuje někam úplně jinam a začíná to, ty události, které označujeme tedy jako husitské války, husitská revoluce, husitské revoluční hnutí, se vedou spory, o co se vlastně, jak to nazývat, ale není to důležité. Tak co se stalo? Po smrti Václavově legální právo na český trůn měl Zikmund. Podle práva jaksi primogenitury nejstaršího z rodu, Václav byl starší, Zikmund byl z druhého manželství, že, čili když Václav zemřel, on je nejstarší a má se stát králem, čili byly předpoklady, že bez problému stane králem. Jenomže ta situace už byla tak rozjetá, že se začíná šířit odpor a projevuje se jaksi něco, kde už začínají jaksi modernější politika, šíří se různé manifesty, výzvy, nepustte Zikmunda a zdůvodňuje se, má na svědomí Husovu smrt. Čili to si nevymysleli historikové moderní, to už je v této době. Zašantročil Braniborsko, které získal Karel IV. A zastavil pruskému rodu Hohenzollernu. Několikrát v době jaksi vnitřních konfliktů Václava IV. Se šlechtou zasáhl proti českému králi Václavovi. Takže se ukazoval jaksi odpor hlavně v Čechách. Naopak třeba Slezsko nebo Lužice, které tvořily tzv. Českou korunu, byly pro nástup Zikmundův. Zikmund v této době si přijíždí do Bratislavy, kde je přijat za českého krále Slezskou šlechtou. Současně, a teď dochází k dalšímu velmi rozhodujícímu momentu. Tehdejší papež Jan 23. vyhlašuje křižovou výpravu proti Čechám. Jsme zvyklí na to, že Zikmund si pozval křižáky, uvedli do Čech. On, když se to dozvěděl, tak tím taky nebyl nadšený, pak se obával, zas natolik mu to politicky myslelo. Král, který se chce dostat pomocí křižové výpravy, což znamená, že svůj národ, kterému chce vládnout, označil za kacíře, což byla nejhorší možná nadávka a politické odsouzení tehdy, tak, že mu to v Čechách příliš nepomůže. Ovšem na druhé straně, jak si tuto výzvu nemohl odmítnout, poněvadž na jedné straně přece jen říkal, co když se to povede, a byl trošku přesvědčen, že porazit, že křižáci, kteří jsou budou zřejmě zkušení bojovníci, do Čech dostanou, co když mu to pomůže. A druhá věc, on toužil taky potom být nejen českým králem, ale toužil potom být císařem. A toho mohl korunovat papež. Víte, třeba Zikmundovi někteří naši historikové vyčetli, proč, když ho nechtěl koncil poslechnout v roce 1415 ve věci Husovy, proč tam neposlal svoje vojáky a nerozehnal to. No on si to nemohl s tím papežem rozhodit úplně, poněvadž ho potřeboval.
A to se teď opakuje, že on je opět v dvoji ohni, křižová výprava. Začíná ve Vratislavě zajat a upálen pražský kupec. Krása propaguje myšlenku a obhajuje si myšlenku přijímání pod obojí, když přišla o tom zpráva do Prahy, vyvolalo to obrovský odpor, ale to je jaksi nadšení, Zikmund se do Čech nesmí dostat. V této situaci začíná jaksi určitá mobilizace, jak bychom to nazvali, kdy různé ozbrojené, teď už ozbrojené skupiny, které byly proti Zikmundovi, přistahují k Praze a chtějí Praze, Prahu bránit. Vytváří se taková dvě centra a tady poprvé se dostáváme na základě dnešní znalosti na půdu východních Čech. Zatím tyhle údaje, o které z té kroniky Vavřince zpřesuje máme, jsou spíš takové obecnější a týkají se teda hlavně Prahy, kde se ty podstatné věci děly. Takže koncem února se taková skupina nespokojeného venkovského obyvatelstva z jižních Čech se shromažďovala na kopcích kolem Bechyně, Sezimova Ústí a opuštěného města Hradiště zmocnila a tady vystupuje si nikoliv Jan Diška, ale Mikuláj z Husy, pod jeho vedením přepadla město Sezimovo Ústí, patřilo jednomu Rožmberku, město vypálila, ale záhy zjistila, že není příliš vhodné pro obranu, tak se tito lidé stěhují na blízký kopec, na kterém je rozestavěné město, ještě z doby Přemysla Takara druhého, kterému dávají jméno Tábor a tady začínají organizovat společnost nějak podle svých představ. Tak to je skupina, kdy zřejmě ten Mikuláš Husi byl zkušený válečník, poněvadž čeští žoldnéři tehdy platili za velmi uznávané osobnosti válečníky, který byl schopen jaksi z těch nadšených, ale nikoli teda profesionálně zkušených lidí vytvořit poměrně rychle dobře organizovanou armádu, vojenský oddíl, no a s ním se pak vypravuje k Praze. Ve východních, tady o tom Sezimově Ústí máme dost podrobné zprávy, navíc tam byl velký archeologický výzkum, takže k tomuto víme víc. Teď se také objevuje, že v této době ve východních Čechách se stoupenci husitů scházejí na kopci, kterému dali biblické jméno Oreb, nad Třebechovicemi, že zřejmě tady se vytvoří a nic bližšího nevíme, nějaká skupina venkovského obyvatelstva, do jejího štěla se potom staví Hynek Rušina z Lichtenburka, jeden z příslušníků teda rodu Lichtenburku, a koncem dubna organizuje a vede je na pomoc Praze. A přicházejí tam i z jiných míst, no a Zikmund mezi tím ze Slezska překročil české hranice a první město, kterého se zmocnil, byl Hradec Králové. Myslel, že jak se tady udrží, pokračuje k Praze. V tomto okamžiku jaksi přepadli jiná skupina vedená Divišem Božkem z Miletínka, přepadá Hradec, jaksi vyhání posádku Zikmundovu a město získává pod svou kontrolu, což si Zikmund pak nesl velmi těžko. No a teď už další věci
známe, že dochází k bitvě na Vítkově před Prahou, kdy křižáci mysleli, že jak si to bude jednoduchá záležitost. Není, Žižka dovedl vybrat strategické místo, kopec, proti kterému jezdci museli jít, nebo mnohdy se stoupit z koně i pěšky, a potom proti ním začal útočit a prostě z toho kopce zmetl. Čili ty plány křižáků, jak si s těmi do toho šli, pak ta křižová výprava, to mi představí boj proti pohanům, budou odpuštěny všechny hříchy a co si nakradete, jako kořist tam získáte, to je vaše. Či tím se poměrně snadno ta první křižová výprava vytvořila a toto pro celý, pro Zikmunda, ale i pro celý svět velká překvapení je fakt, že tady třeba začíná taková složitá cesta toho Čenka z Wartenberka, který byl pražským půlkrabím, to znamená vlastně zástupcem krále, podpisuje tu ten stížný list do Kostnice. No a teď, jak si Zikmund chce, aby byl korunován na českého krále, aby pak zatím je tu ilegálně. A právě tento Čenek z Wartenberka mu otvírá Pražský hrad a umožňuje, aby v době, kdy vlastně jeho vojska jsou poražena na Vítkově, on mohl být korunován. Tam šlo o určitý provizorní obřad, ne všichni šlechtici se ho mohli nebo chtěli účastnit, proto pak, když v roce 1436 se konečně dostává do Čech, tak je nová už jaksi oficiální král korunovat se s veškerou parádou. Takže teď se dostáváme k takové té otázce, kterou dnes začíná řešit dnešní husitologické bádání, totiž rozebrat politické názory jednotlivých členů. S tím jsme se dotud v historii nesetkávali. Tam maximálně o těch jednotlivých šlechticích jsme věděli, jaký mají majetek, jaké zastávají úřady, ale jak se staví k dění, tomu nebyly podklady. Teď se ukazuje to, co je pro dnešní dobu běžné, že už má totiž počátky v této době, že se politické názory vyvíjejí a mění. Čili nejprv proti Kostnickému koncilu. Teď pouští Zikmunda do Pražského hradu. Je otázka, kterou už jaksi nezodpovíme. Udělal to proto, byl vědom, že jako jeden z nejvyšších zemských úředníků má určitou povinnost vůči panovníkovi a chce ji dostat. Nebo to bylo za nějakou trafiku, jak jsme zvyklí z dnešní doby. Je to otázka, kterou těžko jak si zodpovědět. No, během tady této napjaté situace a toho vlastně shromáždění všech odpůrců Zikmundovi v Praze je formován velmi závažný dokument a to jsou ty čtyři pražské artikule, čtyři kusy, jak se tomu říkalo, které se staly celým politickým programem husitství. Někdy chápané jako nějaký revoluční program a podobně. Prosím vás, je zajímavé si je přečíst. Tam platí ta slova Černého, ale to nejde bez Bible. Každý tam se něco zdůvodňuje, svobodné hlásání slova Božího, přijímání podoboj, konec jaksi světského panování církve a trestání smrtelných hříchů. A každý tenhle požadavek je zdůvodněn, dneska by se citoval asi Lenin, Masaryk, Marx a další, že? Tak tehdy se cituje z Bible, správné je to, co je v Biblii. Co se neodpovídá Biblii, je dílo ďábla. A proto je to velmi jaksi
kvalitní, řekněme, vědecká citace. Samozřejmě tam není stránka vydání, poněvadž tisk nebyl, ale jsou tam čísla pro ty jednotlivé myšlenky, tehdy se podle čísel a předpokládalo se, že každý věřící ví, co to znamená. Samozřejmě z hlediska takového laického neznaší bylo to zdůvodnění přijímání pod obojí. Tam jsou ty jasné. Už u otázky, jak si třeba nemít majetek, se řeší, jaký majetek měl Kristus a apoštolové. Ukazuje se, že neměli vlastně nic, čili církev, která jejich dědicem by nic neměla mít. Podobně se světskou mocí. Že? Takže takto jsou ty čtyři pražské artikuly formovány a zřejmě to byl promyšlený tak, prvé se stávají husitským programem. Otázka, co dál je stále otevřená. No a zde se dostáváme nejprv Zikmund sice je poražen u Prahy, ale zvlášť jižní jihozápadní Čechy. Ovládá, má posádku na Pražském hradě, na Vyšehradě a stále počítá s tím, že se teda Prahy zmocní a stane se tím pánem země. K tomu poslednímu pokusu pak dochází v listopadu, zlom října listopadu, kdy Zikmund počítá, že jeho posádka z Vyšehradu zaútočí na Nové Město pražské, se k ním připojí, a poněvadž dlouho nepřicházel, tak tam měli nůž na krku od husitů, buď zaútočíme a zlikvidujeme vás, a nebo teda se vzdáte za volný odchod, tomu došlo, a Zikmund přišel o den později. Takže ta myšlenka jaksi padla a Zikmund se tak pohybuje po Čechách u různých těch svých stoupenců. Velmi významní z hlediska východních Čech jsou události, to je jedno z posledních, co díky tomu, že kronikáři husitskému Vavřinci z Březové víme, je tažení do východních Čech, kdy s těmi vojenskými oddíly, které se vytvořily a té země před zimu se vycvičily, tak tady nesmíme zapomínat, jak si najedno, že ti velitelé, to byli zkušení vojáci, kteří měli za sebou spoustu jaksi žoldnéřské služby. Víte, my ty, když se dneska řekne žoldnéř, žoldák, tak je to nadávka. Tehdy to bylo normální zaměstnání, tak jako je opraváš televizoru nebo cokoliv jiného, s tím, že on uzavřel s někým smlouvu, od toho do toho budu za vás válčit, že přivedu, když to byl ten kondotier, přivedu tolik a tolik lidí a za ně si zodpovídám. Pokud by v této době zradil, jak si toho s tím se dohodl, teď byla vojenská zrada. Když smlouva vypršela a on se dal do služeb jeho nepřítele, bylo to normální tak, jako když se budou hádat dva sousedi, jedním půjde jeden opravář něco opravit, opraví a půjde i druhý. Může? Tak totéž bylo tady, čili za stižovné, že v téhle době nemůžeme chápat tím handlivým významem dneška. Čili ti velitelé byli jaksi zkušení vojáci, většinou za drobné šlechty, která neměla velké majetky a které teď viděli možnost, jak si majetky získat. Tady musíme brát v úvahu ještě jednu věc, o které se taky příliš jaksi nemluví. V podstatě v druhé polovině 14. století končí vrcholná kolonizace, na které zbohatli a obrovské majetky získali různé šlechtické rody. Teď tam to nebylo potřeba válčit, král ty lesy jim dával a oni je zcivilizovali. Teď ale už nebylo co, poněvadž jak si stavět nějaké chaty a sjezdové dráhy na Krkonoších a na Orlických horách, to jak si se nevyplatilo, to končilo někde Orlické hory, že Rokytnice, Deštné, Králíky, to byl ještě hluboký prales a podobně, čili nebylo kam jít, takže ta drobná šlechta, kde se měla jak si teď realizovat majetkově. No a vidí tady obrovský majetek církve.
ty byl také získán něco v době kolonizace. Čili pochopitelně tady může být jeden z motivů, samozřejmě těžkou těch jednotlivců, už to dneska zjistíme, jak jim byl blízký ten požadavek, v podstatě správný, ať se církev stará o duchovní a ne světské věci. Nemá majetek, že? Tož pak musel i Zikmund vzít na vědomí. Čili vystupují tady právě tito zkušení válečníci, Mikuláš z Husy, Jan Kroměříš. Jan Žižka měl spoustu jaksi válečných zkušeností, jednak partizánskou válku z Rožmberky, jednak působil ve službách polského krále v boji s řádem německých rytířů. Čili tito lidé poměrně rychle se jim dařilo z nadšenců bez vojenského výcviku zorganizovat kvalitní vojenské oddíly. Využili toho, co jaksi dříve bylo zdůrazňováno, hlavně, že jim dali jaksi ty zemědělské nástroje změněné ve zbraně, ovšem není to vynález husitů, s tím se setkáváme i v jiných vojenských akcích, třeba jaksi rychle do toho vtáhnout obyčejné lidi bez vojenských zkušeností. Tak na jaře 1421 připravena velká vojenská výprava, která měla zajistit kontrolu nad jižními a severovýchodními, nad východními a severovýchodními Čechami pod vedením tedy Jana Žižky, účastnilo se táborské i pražské vojsko a tehdy za je do více biskupský Český Brod, Chrudím, Jaroměř, zničen klášter ve Vilémově, v Opatovicích. V podstatě výsledkem toho jarního tažení, které máme popsané do příchodu husitů k Litomyšli. Dál už neníčí. Tím se dostáváme třeba na Ústecku, na takovou méně pevnou půdu. Otázka těch dvou zaniklých klášterů, Augustinianů v Lanškrouně a křižovníků s Červeným srdcem, neboli Cyriaků v Klášterci. Nic tam vykládá, že když přitáhl Žižka do Lanškrouna, že vyhnal mnichy a tak dále, nic není doloženo. Faktem je zřejmě, a to jak si už delší dobu ti historikové brali a můžeme brát, že jak si před tím Žižkovým vojskem šel takový strach, že tyto řeholníci prostě z těch klášterů utekli, aniž by muselo, i když není vyloučeno, že se tam nějaký oddíl zatoulal. To není vyloučeno, není potvrzeno, že radši utekli, nečekali, jak bude průšvih. Totiž jako naprosto nic nevíme, co se dělo v Ústí. Tady jediné, co víme z okolí, že husité se zmocnili Litomyšle, litomyšlský biskup Aleš z Březí v celku toleroval kněze, ať poutávají pod jednou nebo pod obojí. A zůstala ale biskupská posádka na Lanšperku až do roku 1425. Nic víc, jak si prokazatelně nemáme. Jak to bylo v kostele, jak ústečtí kněží, jak probíhalo přijímání, nevíme. Takže tím tedy, jak si Žižka upevňuje svoji moc a teď dochází k další velmi důležité věci. Představa Žižka byl nějaký představitel socialistického řádu, že chtěl bezstřídní společnost, likvidovat stát, tak dále. Není pravda. Žižka se ukázal jako význačný středověký, potřebuji to, středověký politik a vojevůdce. Vojevůdce je jedna věc. A jako politik jemu šlo o to, to možná bude znít divně, co nejdřív legalizovat vládu v zemi a zajistit jaksi legální vládu. Pač on si byl vědom, že zatím je bez vlády, Zikmund je vojensky poražen, ale není sesazen, je stále tím českým králem. A toto se řešilo na sněmu v Čáslavi v letě 1421.
jedna po těch velkých úspěších ve východních Čechách, proto také asi byla zvolena Čáslav, sněmovní místo, se sešli tedy pod jednou i pod obojí s jediným bodem jednání, co dál. No a zde dochází k roztržce, samozřejmě část účastníků sněmu, jsou tento Zikmundový stvrdě, a vždyť krále máme, že Zikmund, odpůrci zdůraznili tu přijat jaksi manifest, na kterém x příklady se zdůrazňuje, co ten Zikmund udělal za Lotroviny a proč tedy nemůže být českým králem, oficiálně je sesazen. Čili už nejen, že ale sněm vyjádřil to, že Zikmund zradil stát, ve kterém tedy nemůže vládnout. To je první krok. A druhý to B, není pravda, bude bezstřídní společnost, zanikne stát. Ale my chceme krále, musíme ho hledat s jedinou podmínkou. Nesmí to být Zikmund. A teď dochází k paradoxu, prosím vás, dnešního hlediska. Je tu vytvořena určitá 20členná, řekněme, nějaká regentská vláda, správní rada a čelní představitelé, Žižka, Aleš Břeštov, další, mají za úkol tedy sehnat panovníka. No a je to paradox, obracejí se do dnes nejkatoličtějšího státu, do Polska, a spolehají, že tam dostanou pomoc. Zní to divně, ale má to svou logiku. Poláci sice byli 100% jaksi věřící, veškeré reformy odmítali, ale nenáviděli Zikmunda, protože on jako římský král byl patronem řádu německých rytířů, s kterým Poláci neustále válčili a který nakonec vedl k tomu, že se spojila Polsko a Litva. Čili kdo je nepřítel Zikmunda, je náš přítel, jestli pod jednou nebo pod obojí šlo v daném okamžiku. Stranou ovšem ani polský král jaksi nebyl ochoten, protože si byl vědom toho, že strčit prsty, že to jaksi smrdí, neměl zájem, tak požádal litevského vévodu, který také posílá až svého příbuzného, či nějaký třetí líku, že Zikmunda Korybutoviče se ujal v Čechách vlády, přichází, ovšem nezvládá situaci, nakonec z Čechy opouští. Je to celkem pochopitelné, protože ta situace byla tak složitá, nepřehledná, že těžko cizinec, který se tady v tom nevyznal, to mohl zvládnout. Za této situace jaksi se začíná vytvářet, začíná vlastně občanská, moderní terminologie, občanská válka a nejrůznější politické přesuny v zemi, které jsou velmi složité, ta původní jednota, že všech stoupenců Husových se rozpadá, vytvářejí se různé svazy, dneska bychom řekli levice, radikálové, že hlavně kolem Tábora, střed kolem Prahy, no a ti šlechtici, že pod jednou města hlásí Zikmundovi. Z toho dochází k několika bitvám ve východních Čechách, které ovšem nejsou nějakou mezinárodní, ale vysloveně jaksi vnitropolitickou záležitostí. Je to duben 1423 Hořice, srpen 1424 Štrauchův dvůr, leden 1424 Česká Skalice a 1424 bitva u Malešova. O každé té bitvě bychom se mohli zvlášť bavit, kde v podstatě se utkaly jaksi různé skupiny, někdy i bývalých spojenců, kde hlavní podtext byl, jestli si přejí Zikmunda nebo ne. Protože ti odpůrci počínají Čenkem z Wartenberka,
který jaksi měl majetky v okolí Hořic, došel k bitvě u Hořic, která je velmi známá i tím obrovským pomníkem, který na tom bojišti stojí, byl poražen Čeněk z Wartenberka, pak se zase na čas přidal husitství, pak zase měnil názory, no tak na to už dneska, tak když známe naše politiky, nepřijde nějak zvláštní, že potom Diviš Bořek z Miletínka, který 1420 organizuje východočeské orebity, teď přichází na tu umírněnou stranu, zmocňuje se Hradce, pak se vydává na tažení do severních Čech, zase využívají východočeští husité, ovládli Hradec, Diviš Bořek s bratrem je chce vyhnat, utkají se na předměstí Hradce u tzv. Štrauchova dvora, pořádně se neví, kde to bylo, snad někde v Kuklenách, zatím musíme se spokojit s tím, že, jak si budeme konstatovat, nevíme, ta strana Diviše Bořka je poražena, husité se zmocňují Hradce, mezitím Hradec už přejímá úlohu tábora, Žižka, který měl za spory na táboře s těmi nejradikálnějšími směry, tak odchází a buduje nový východočeský tábor v Hradci, že a poslední je bitva se skupinou, někdy označována jako no, strana opočenských, se skupinou tedy východočeských stoupenců. Zikmund jako byl Půta nejmladší, z Častolovic, Jan Městecký z Opočna, podobně. A končí to jaksi katastrofální porážkou, že spojeného, řekli bychom dnes pravicového vojska Malešova nedaleko Kutné hory a potom smrt Zikmund, smrt Žižkova přitažení na Moravu. Čili zde v této etapě bojů se hrály nejvýznamnější roli právě ty východní Čechy. Další období smrt Žižkova, už čas nebude končit, stručně, tak po Žižkově smrti se v čele vystřídal Jan Hvězda z Vícemilic a Bohuslav ze Švamberka, z oba záhy umírají v bitvách, pak přichází teda Prokop Holý, Zikmund, který jaksi musel od, naposledy byl v Čechách na počátku ledna 1422, kdy se pokusil zmocnit Kutné hory, byl poražen u německého Brodu, tehdy husité, jak si to si přiznávali, že udělali chybu, vyvraždili všechny obyvatele německého Brodu za to, že pomáhali Zikmundovi, tak Zikmund organizuje, jak si, a tak Žižka nežije, tak teď to bude maličkost, křižová výprava západu, Saska, porážka u Ústí nad Labem, další křižová výprava z Bavorska, porážka u Tachova, čili teď se všechny ty události soustředují hlavně do oblasti severních a západních Čech. Ve východních Čechách dochází občas konfliktů, se vpadají slezské posádky, poněvadž Slezsko bylo proti husitství, podařilo se udržet jediný klášter ve východních Čechách, to bylo teda břevnovské proboštství v Broumově, stalo si východiskem některých těch útoků právě v té oblasti, že Náchodská, Trotnovská. Dál do této doby patří tzv. Spanilé jízdy neboli rejsy. I u nich, jak si vidíme, dvě stránky. Dříve jak si převládalo to, taková idealizace, šlo předněme o vývoz revoluce, ty jízdy byly proto, aby ukázali obyvatelům sousedních zemí, jak je to husitství výborné, aby jak si se k husitům připojili, někde měli úspěchy, někde vyvolali. Ovšem faktem je, že ty jízdy měli i ryze jaksi účel prakticky získat kořist, protože země byla vyčerpána válkou, velká část obyvatelstva mužská ke populace byla vojáky, čili
nepracovali, vedlo k dalším problémům a potřeba tedy získat obživu pro vojsko, proto ty spanilé jízdy. Na obojích je uspravné, to druhé je jaksi větší míře. No a nakonec tedy koncil v Bazileji, kde po poslední křižové výpravě porážka u Domažlic, Zikmund je ochoten k jednání. Ustupuje i část husitů, kteří vidí ty ekonomické problémy, podobně jsou ochotní jednat, dochází k jednání. Několik bylo předjednání Bratislava Cheb, kde husité jednoznačně písemně garantovat možnost vystoupení své delegace k jednotlivým pražským artikulím a obhájit je. Čili už se nespokojili s nějakým, že dojedeme bezpečně do Bazileje, ale když nám to Zikmund chce, tak ať si to tam udělá pořádek a zajistí, že budeme moct vystoupit, mohli vystoupit, vyvolali tam určitý obdiv v tom, jak jsou vzdělaní teologicky, tak se na to teda připravili pro holí. Směřovalo to k tomu, že Čechám bude povoleno přijímání podobojí, což, dejme tomu, v marxistické historii bylo vysloveně hodnoceno jako zrada husitů, že na něco takového přistoupili. Na druhé straně ukazuje nebo hovoří o tom, že vlastně Češi byli prvními vítězi nad tou světovládou církve, protože nikomu jinému zatím jaksi mírovým způsobem církev neustoupila. Tady, jak si je známo, opět z protokolu nebo z takových zápisků o jednání tohoto koncilu, jsou k dispozici na internetu, tak je známo, že Zikmund naléhal na představitele církve, prosím vás, už těm Čechům vyjděte vstříc, protože ti mu jasně řekli, dokud nebude náboženská svoboda, tak vás do Čech nepustíme. Do toho je bitva u Lipan, že kdy radikálové nebyli ochotní na toto přistoupit a chtěli, aby ten požadavek zněl, že se zakazuje přijímání pod jednou a jediné povolené přijímání je pod obojí. Zatímco, jak si ta dohoda byla z hlediska dnešního poměrně velmi tolerantní, že vyberte si, co chcete, tak to pak došlo další rozpory a vrcholí to bitvou u Lipan, mohlo být téma samostatné přednášky. No a nakonec potom 1436 jsou vyhlášeny 4 pražské artikuly v Jihlavě, poněvadž dokud nebylo vyhlášení Zikmunda do Čech nepustíme. Čili mohl do Jihlavy k hraniční řece a teprve, když delegace koncilu řekla, že Čechy bere jaksi pod svou ochranu, že jsou to plnoprávní členové církve, že nemá právo jim nikdo nadávat, a Češi naopak řekli, ano, my se k té církvi hlásíme, pak mohl přejít řeku a jít do Čech. To vyvolalo další odpor a ta poslední bitva u dobývání hradu Sihonu u patřícího Janu Roháčovi z Dube, který nechtěl na tu dohodu se Zikmundem přistoupit, tom jeho smrt. A poslední, možná dnes aktuální věc, ono nešlo jen o to přijímání pod obojí kompaktáta, ale šlechta i měšťané chtěli mít garantovaný majetek. Protože to, co se stalo během husitství, byl tunel. To nemělo podklad právní. A šlechta se právem obávala, že pokud jak si to nebude garantované, že Zikmund prohlásí tak a teď už konečně je mír, tak to vraťte. Což podmínka, to už se v té hlavě nevyhlašovalo, to byla spíš taková tajnější jednání, garantoval, že všem tyto majetky ponechá ve formě zástavy. Vycházelo z toho, že
panovník byl patronem většiny klášterů a tím mohl v určitém krajním případu disponovat jejich majetkem, či teď se to postavilo tak, že za určitou částku, kterou údajně ten dotyčný král půjčil, se mu dává do zástavy určité panství, takže veliké majetky třeba rodů litomyšleckého biskupství získali Kostkové z Postupic, Opatovice, Božkové z Miletínka, Lichnické panství Hertvíkové z Rušinova a další. Čili ani Zikmund si nemohl dovolit, že chtěl dostat do Čech vrátit církevní majetek. Musel na tohle to přistoupit a tím třeba, když to promítneme do dneška, tak ve východě Čechách ty problémy velké s církevními restitucemi nejsou, až veškeré velké církevní majetky tady zanikly. Zůstalo jedině velké bromovské panství, jsou spory o lesy, jsou spory o, dejme tomu, o počno, ale to není církevní majetek. Jsou otázky konfiskací, zatímco třeba na Moravě ta velká panství, vlastně likvidovaná až po únoru 48, zůstala. Tam je to složitější. Takže to by bylo všechno. Jsem si vědom, že jsem nemohl jaksi pohovořit o všem, ale chtěl jsem se zaměřit hlavně na takové ty věci, které ne vždycky jsou dost dobře pochopitelné, jasně vysvětlitelné. Takové ty základní věci, ty jsou obecně známé, že ty jste ve škole všichni slyšeli. Takže pokud byste si dál přáli nějaké dotazy, budu schopen, tak zodpovím. Tak bych potom se s panem profesorem domluvila, jestli bychom nemohli příští rok navázat a pokračovat. Dneska se tady už podělí v letošním roce, tak jestli bychom vlastně měli nějaké téma ještě navazující, no, určitě by nás to zajímalo, protože... To se dohodne, ale... teď vám to neřeknu. Ale kdybychom určitě mohli navázat. Já si dovolím ještě jednu, protože od času vysokoškolských studií už něco uplynulo. Jméno Husa 6.7.14.15 je stále zmiňováno, že to, že slavíme něčí upálení, je taková zvláštní specialita českého národa, ale o rok později tam, pokud se nepletu, v té kostnici umírá ještě další. Jeroným Pražský. Jeroným Pražský a tenhle člověk tak nějak upadl za zapomnění. Mě by jenom zajímala ta jeho role, dejme tomu na bázi husického učení, zdali třeba patřil do toho Husova doprovodu, nebo jak se do té kostnice dostal, či nepředpokládám, on tam měl také obhajovat, poněvadž i když ty jeho díla nejsou tak známa, jako třeba jako obkaze Stříbra, a byl i v tom stížném listu se mluví o tom, upálili jste Husa, teď jste jaksi zajali a chcete soudit jeho přítele, takže tam ta zmínka o tom Jeronýmu Pražském je. A pak teda byl skutečně upálen, ovšem vzhledem k tomu, že přece ta osobnost Husova je natolik významná, tak ten zůstal trochu v jeho stínu, to máte pravdu. Můžu se zeptat, ale hlavní téma toho kostnického koncilu nebylo husitství v Čechách. Ano, prosím vás, to je další takový omyl. Koncil byl zvolán proto, aby upálil Husa. Není pravda, hlavní téma bylo vyřešit ty tři papeže, což se pak konečně v roce 1417 byl jmenován si další papež a ti ostatní byli zbaveni moci, takže tento úkol byl splněn. No a současně jaksi jako vedlejší bod bylo to, že se objevují různá učení, že různé teorie, že je nutno posoudit, jestli jsou nebo nejsou kacíři. A pod vlivem jaksi tohoto měl Hus eminentní zájem tam vystoupit a myslel si, že obhájí, a tady už jak si při tom bazilejském koncilu ti Češi byli chytřejší a věděli, že musí mít garanci nejen průjezd říší, ale jednání na koncilu. Na koncilu jako jemu nic jiného nezbylo, když nechtěl riskovat další konflikty, tak
musel schválit. A plně to splnil teda.